Dovolená v skutku za všechny prachy. Začneme si mikrokamrlíček. Opravdu mikro. Každý pokojík má takhle botníček, košíček a ledničku. Když jsme tady, podíváme se, jak funguje botníček. Tenhle kupodivu docela dobře. Včera nás chtěli ubytovat nejprve do dvojky. Botníček dvojky vypadá takhle. Kvalita. O, ano. My jsme si mohli nafotit, jak si rozsvítíme. Nebo taky ne. Nic. Nic. Prý nezajímá. Takže si nerozsvítíme. Fajn. První patro. Zajímavé, jak to vypadá pěkně a udržovaně. Odpadky všude. Hnus. Hezké. Opravdu kvalita. Za rozumnou cenu. Pouze 500 korun za noc na osobu. Přímo před hotelem, penzionem, Hnojem. Paráda. Škoda, že nemám kameru. Omlouvám se za sníženou kvalitu obrazu. Opravdu mě nenapadlo vzít kameru a všechno natáčet. Slečna nebo paní přebíhala odtud. Kam si přes hnojniště, pole, nebo co to je, do, já nevím, tamhle tý budovy, netuším, to jsem neviděl. Každopádně je to síla. To hřiště jako skvělý bonus, o kterém se hovoří, že můžeme využít. No já nevím teda.
noční pána, jak zase buzeruje slečnu. Udělej všechno hned, okamžitě, teď, drž hubu a tak dál. Nevím, jestli je zaměstnankyně, ale musím říct a potvrdit, že trpí teda solidně. Je na všechno sama, všichni na ní jenom čumí, ona chudák lítá jak zběsila. Opravdu. To není penzion, to je stodola. Jo, mimochodem tohle vrtání začíná poměrně brzy ráno. Takže člověk jenom, že se moc nevyspí z toho doslovního m***ání sousedů, ale ještě ho ráno zbudí, když už se m***at přestane. Ale jinak dětský vyžití poměrně ujde. To je jako jí základ, ale jinak das ist eine Katastrophe. Andrej je vypit. A bez něj už to není to, co bylo. Maine, malebná vesnička na skalnatém pobřeží Atlantiku. Zvířata měl radši než lidi. Byl k ním i mnohem tolerantnější. Harry jejich domov proměnil na útulek nejen domácích, ale i divokých zvířat. To fascinovali všichni tvorové, ale když si pořídil člun, to byl teprve ve svém živlu. Dostal se do úplně jiného světa. Tohle funguje televize. Na pokoji není signál. Blbý, no. Ale ne, to takhle hustý to tam nebylo ještě. Na nás neměli čas. A volný vstup do bazénu není vůbec volný, ale musíš si to zamluvit na určitou hodinu, aby tam bylo volno. To vůbec nefunguje už. Jo. No. Takže jsme říkali, že prostě napsali jsme na ten slevomat, že tady nejsme spokojení, že jsme úplně z toho tady zklamaný a jak to máme řešit. No, slevomat se ještě neozval, ale my jsme se rozhodli, že teda bychom dneska přijeli už k vám, že tady nebudeme. Jo. To nefunguje už vůbec teďka. Takže jenom volám, že bychom přijeli už dneska k večeru. Ne? Šlusy. Jo, určitě no. Na internetu, že jim tady běhají myši. Tak to říkám, tak to je dobrý. Nám tady nic neběhá ještě, naštěstí. Tak to se hrbáte. Je to škoda, no tak to. No, to jo. Tak já jsem akorát uděl. To je smeťák, pane.